Takže já vás zdravím u nového videa, tentokrát z Fortnite a jdeme si ukázat locker. Teďka skiny, pak přejdeme na to. Na další díl pickaxe a tak. Takže Elite Ranger, vánoční skin za 800. To je jeden z prvních vánočních skinů, který kdy byl přidaný. Tenhle středověký, ten je z první sezóny kapitoly 4. Mám takový dojem. No skin klasický, má ještě jeden style. To je tenhle modrý. Je. Tady borec FNCS, teď nevím, jak se jmenuje. Victor Elite. Je to prostě přeskinovaný skin. Jo, tady Vice. Trinity Trooper. Má ještě jeden style. Ten vypadá takhle. Takový pěkný oranžový. Ale více hraje ten růžový. Plastový vojáček, tryhard skin. Má 3 styly. Ale nejvíce hraje ten šedý nebo zelený, spíš ten zelený. Vánoční elfka. Nebo trpaslík. Pěšák 7, Sevenja. Má taky styly barevný. Vidíte, žlutá. Takováhle hnědá do červená. Šedá. A tahle je jaká? Takováhle divná zelená. Sunflower. Skin za 800, za mě super, pěkný. Klidně mi mohl být i za 1200 V-Bucks. Star Sparklet Ranger, doufám, že to čtu správně. Má opět 2 styly, takovejhle, anebo bez té čepy, bez takhle prostě jako. Za mě dobrý skin, dá se hrát dobře s kapitánovým amerikovým štítem, s tím backpackem. Shadow of Forces. Skin za 800, je to prostě henchman z kapitoly 2, season 2. Scuba Crystal, to je krystalka, akorát je to ta letní verze, není to ta víc oblečená verze, nebo já nevím, jak bych to psal, tu druhou nemám, prostě škorpion. Za mě tenhle skin, nevím, jako teď už ho moc nehraju, dřív se mi teda líbil, dřív jsem ho zatím, počkej, chvilku tě vtímkám, dřív jsem ho hrával, teď už ho nehraju skoro vůbec, jinak komu se líbí vojáci a sbírá ty vojenský skiny ve Fortnite, pro něj by to mohlo být. Opět cena 800. Scarlet Defender. Tenhle skin by se dal. To je víceméně no skin s malýma předělávkama, že má jiný oblečení. A dá se hrát i na Vánoce. Každý skin se dá hrát na Vánoce. A tenhle skin je zároveň i vánoční, jelikož má čepičku, takovouhle zimní, ale spíš se hraje bez čepičky. Já třeba hraju s takovým tím kroubarem zlatým. A pak s tím zlatým deštníkem z druhé kapitoly season 2. Scarlet Commander. Má ještě jeden nebo 2 styly, teď si nejsem jistý. Minimálně jeden má, tak mám 2. A jeden je takhle kostičkovaně modrý. A druhý je má tygří vzor trošku. Nebo aspoň přijde mi to, takovýhle tygří vzor. Za mě dobrý skin, používá se jako hodně tryhard. Tenhle občas hraju, když na streamu jsem ho dlouho nehrál.
Red Jade. Tady vidíte její druhou formu. Halloweenskou. Tak třetí. Tohle je druhá forma, modrá. Podobá se jednomu skinu z Battle Passu, který byl před minulou sezónou. Za 100. A pak má takovýhle základní červený, taková. Připomíná mi to takovou tu holku, která dělá sushi. Recon Champion. Damiho Supreme nemám, nebo Supreme Damiho nemám. Protože tu jsem nevyhrál, se omlouvám. Nevyhrál, ale koupil jsem si aspoň, jelikož se mi líbila. Je to v podstatě Recon expertka bez kloboučku a za mě má dost dobrý barvy. Jednu dobu jsem jí hrál jako hlavní skin, ale už ji nehraju. K tomuhle bych vám rád řekl, že tenhle skin je přidělávka Wish splashky té závodnice, jak má žlutý obleček a má to kostičkovaný taky. Akorát tenhle skin byl zadarmo. Tenhle skin byl zadarmo za Reset a Friend, jako teď je Red Cap, tak tenhle byl zadarmo. První a skin, který byl vlastně za Reset a Friend, byl zadarmo. Je to 1.0 tohle a už se nikdy nevrátí, takže kdo ho má, máte lehce vzácný skin. Tenhle skin bych dal klidně za 1500, asi 800 V-Bucksů a přichází na Halloween a snad je na Halloweenu vždycky třeba jenom 3 dny a pak už není. Jsem rád, že jsem ho stihl si koupit. Za mě je to super skin na Halloween. Taková strašák trošku, no. Knock Ops. Knock Ops je vánoční skin, který se používá na tryhard. Bohužel nemá druhý style, kdyby se dala sundat ta čepice. Jinak za mě super skin taky, na Vánoce jí hraju. Munition Major je skin, který byl jednu dobu strašně vzácný, než ho, myslím, v kapitole 4 vrátili zase zpátky do shopu. Od 10. sezóny až do kapitoly 4 nebyl v item shopu. A teď ho se vrátili, což je jakoby škoda na jednu stranu, ale na druhou stranu jako aspoň jsem si ho mohl koupit, no, uznávám. Škoda, že ho prostě vrátili. Manik. Teda má 4 styly Manik. Jeden takhle v helmě s maskou. Pak druhý má s maskou, takhle s vlasama. Pak bez masky s vlasama takhle a pak tenhle zelený. Je mi líto třeba, že nemůže mít tenhle anebo tenhle style i v téhle zelený variantě. By the way, tenhle skin jako v téhle základní podobě hrál jednu dobu jako Cypher, že to byl jeho skin. Flamingo. King Flamingo. Tohle je troll skin za mě za 800, dobrý skin. Takový letní. Já jsem ho koupil, ale jakož prostě se mi líbí za tu cenu, že stojí 800 a je to troll skin. Já ty troll skiny docela sbírám. To pak uvidíte. Koupil jsem si Cobra Kai, tohle je z Cobra Kai. Teď nevím, jak se jmenuje se Kata Captain.
A má opět 3 styly. Bílej, který je takhle, pak černý a červený, mám myslím pocit. Jo, červený. A ten vypadá takhle. Prostě kimono, no. Taková karate holka. Druhý skin vánoční, který se používá ještě víc než tenhle ten, tak je Jolly Jammer. A nebo ty další skiny. Ale nejvíc se hraje Jolly Jammer. A ten tam má taky 4 styly. Takovýhle obleček s velkou zelenou lamou. Pak takovýhle vánoční do vojenského stylu trochu. Pak má takovýhle spruhovaný a pak má takhle žluto-bílej. S hvězdičkou nebo s loďkou nebo co to sakra je. Guild. Tohle je skin, konkrétně od Aury. Jako chlap od Aury, že to. Tenhle skin, když vyšel, tak jsem si ho koupil. Už za 800 V-Bucksů, řekněme si upřímně, není to špatný. Je docela, takhle, není dobrý jak Aura, ale není špatný. Je to lovec pokladů, by the way. FNCS 3.3.2.1 Champion. Tohle je skin, který je přeskinovaný z Irisky na tohle šampiona. Je to opět FNCS, takže se nikdy nevrátí do shopu. Za mě dobrý, má ještě jeden style, jsem zapomněl říct, a ten není podle mě tak hezký, jako s tou kapucí, ten vypadá takhle, ale když se to někomu líbí, tak proč ne? Envoy. Tenhle skin mám z důvodu, že se mi můj sourozenec mladší vloupa jednou si chtěl zahrát na účtu a koupil mi ho, aniž by se zeptal, a neměl jsem na refund. Neměl jsem ten ticket, kterým se ty skiny dají refoundovat. Tak jsem prostě tak od té doby prostě mám. Takhle. Zase pak pro mě byly levnější ty věci, které byly v Locker Bundlu. Takže já tímto bratrovi děkuji, jestli se podívá na to video. Dominátor. Tenhle skin se mi líbí, jak má šedou a bílou barvu s oranžovými pruhama a jak je jednoduchý, prostě hezký skiny nemusí být složitý. Prostě rád ho hraju. Tohle je víc Crusher, to je skin, to je vlastně Wonderka. A akorát je do valentického stylu a nemá tak. A táta přišel. Co? Táta přišel, tak bych říct ahoj. Jo, hned, jen natáčím. No a co? No. Už tady někdo něco chtěl, omlouvám se. Tak tohle je Crusher skin a ten je prostě přichází na Valentína. Stojí taky 800 a za mě je to povedený skin za 800 V-Bucksů. Cozy Kid Jonesy. Tohle je prostě dobro na to, že takhle, já jsem se ho koupil, jakož v tu dobu se mi líbil, ale jako takhle, když chceš skin jednoduchý za 800 a chceš vánoční skin, tohle je jeden, který by ti mohl posloužit. Cozy Jonesy. Teď se mi líbil, že je to takový skin, který je vánoční tím, že je do takového toho pohodového vánočního stylu. Proto Komando. Tohle je
skin, který jsem si koupil, jelikož ačkoliv uděláte na něj jakýkoliv podle vás sebehorší kombo, vždycky se to na něj hodí. Protože je tak jednoduchý a víceméně co na něj dáte, to se k němu hodí. Jsme tady u skinu, který by mohl stát 1200 na 1500 korun. No to jak jednoduchý stojí. 800 a je to něco jako super hrdinka, jo. Tady máte prostě barvy Color Red. A tady vidíte, že se to sfialovilo. Teď je zpátky červený. Color, teď to je fialový ty pruhy, tady zase dáme tam červenou. A tady hlavní triko teď je fialový, jak můžete vidět. A tady si můžete upravovat takhle, jak chcete ty vzory, že jo. No a já hraju tenhle, to je super skin za mě. Tohle jsem si koupil jako troll skin, když ten skin jako nehraju, ale koupil jsem si ho do sbírky jako troll skin, prostě pes. Máme tady Clash. Tenhle skin, jedu na záchod, hned se vrátím, omlouvám se. Když nebude pršet, tak klidně pršet. Tak jsme u skinu Clash. A Clash skin hrála jednu dobu Natálka, která už nenatáčí. Chill count. Skin poměrně tryhard. Líbí se mi, no já nevím. Já to popsal za 800 dobrý, podle mýho. Vzal bych ho i klidně za 1200. Champion Jonesy. Koupil jsem se ho z toho důvodu, zrovna tohle, že je FNCF. Opět, tak jsem si ho koupil. Protože jen třeba pak už se nikdy nevrací tenhle skin, takže je vzácnej, kdo ho má lehce. Bullseye. Tohle je třetí style. První style vypadá takhle. A druhý style vypadá takhle. Tenhle style hrál hrozně Buba, když hrál Fortnite. Už přešel na Roblox. Což neříkám, že je špatný, ale Roblox podle mého přejít na něj není úplně dobrý krok. Brainik. Tenhle je skin, který má dva styly. Šedý vlasy a fialový vlasy. To je vlastně mužská verze od Google Trooperky, ale na rozdíl vodní. Tenhle stojí 800. A je to prostě Jonesy, který je přeskinovaný do zombíka. Boogie Basher, to je Golfista. Kterýho jsem si koupil. Opět, jelikož ty skiny tak nějak sbírám, má asi 6 stylů, má takhle. Tenhle style bez brailí. Tenhle style bez brailí. Pak tak tenhle style bez čepice, tenhle style bez čepice. Tenhle style s brailem a bez čepice a tenhle style s brailem a bez čepice. No prostě tady, jo. Na to, že to je skin za 800, vyplatí se. Tohle je Banner Trooper. Tenhle skin, to vám ukážu hnedka, tady má červený ten, ale je modrý z jednoho prostého důvodu. Když si ho takhle nasadíte
A vidíte, že mám modrý banner a rytíře. Tak to, co máte tady, tak to má i tenhle skin. Jo, koukejte. Já si tam dám červenou a dám tam tenhle kříž. A dám apply. A teďka je červený s křížem. To je za mě super. Jo. Takže to je banner skin. A už pomalu přecházíme k modrým. Aura tu asi má skoro každý, kdo hraje Fortnite a má 800 V-Bucksů a nekoupil si Battle Pass, tak určitě má auru. Většina hráčů, kteří hrajou, mají auru. Tam mám 3 styly. Takovýhle ve svetru. A nebo takovýhle. Tenhle skin jsem si koupil, jakož mi připomíná strašně jednu holku, která se mi dřív líbila. Byla to náhodou spolužačka z jiné třídy. Strašně to připomíná tu Zoe. Počkej, ona má víc stylu tahle? Kdybyste, já nevím, ale jako jde, jak se mění ty styly. Tady má bílý to triko, tady ho má černý. Tady a tady rozdíl nevidím. Nevidím, no. Tady vidím, tak má 3 styly dokonce. Zoe Clash. Za mě dobrý starter pack, jednoduchý. Má mimochodem super pickaxe a super backpack za mě. ZD. Skin. Tryhard skin, opět 3 styly. Šedá, základní, bílá na zimu. Pak tahle hnědá, taková ta typická zelená hnědá do lesů a tak, do džunglí. Skin. Ten nebyl úplně prvně, když rozdával Epic Dárky, jako na zimu, na Vánoce, tak tohle byl první skin, který byl zdarma. Jeden z prvních, byly 2. Jeden je tenhle a druhý uvidíme později. Za mě na to, že to je zdarma, OK, dá se. Ale přes ty klej a přes ten chobot není nic vidět, takže tenhle skin nehraju. Ale jsem rád, že ho mám. Winter Sky. Zimní Sky. Dobrý skin za 12, za mě pěkný, prostě jednoduchý, pěkný. Waypoint. Má 2 styly, mám takový pocit, tak 4 dokonce. Jeden je tenhle zelený, což je druhý. Pak má tenhle bez helmy, bez kukly. A pak má tenhle bez helmy a bez kukly modrý. A nebo tenhle s helmou. Za mě dobrý skin, prostě ze zásahovky to. Starter pack. Kapitola 2 Season 1. Tenhle skin se mi jednu dobu líbil kvůli tomu, že byl za mě strašně cool. Že má tady revolver, jak můžete vidět. A jako za 109 korun asi, kdyby byl teďka, nevím, možná bych ho koupil kvůli V-Bucksů. Já to dřív kupoval, že se mi to líbí, ale ty starter packy kupuju kvůli V-Bucksům. Takovej, jako kdybych to měl hodnotit, tak mu dám tak 5,5 z 10, víc ne. Starter pack další, Chapter 3 Season 3. Veronika. Tenhle skin je jednoduchý, dobrý za mě, za 109 korun, plus 600 V-Bucksů, pickaxe, backpack, za mě super.
Byl k ní super pickaxe, backblink nebyl tak super, ale celkově týhle bych dal kvůli na tom backblinku 9 z 10. Když by backblink byl lepší, tak dávám 10. Opět se dostáváme ke skinu, který byl zadarmo za Challenger. Ano, dámy a pánové, tenhle skin byl zadarmo. Na to, že tohle je skin zadarmo, tak je super. Kdyby nebyl zadarmo, tak stojí 1500 V-Bucks nebo 1200. Ale oni ho dali zadarmo v celém setu. Glider k němu není, bohužel. Je k němu pickaxe a je k němu backpack. Bylo to, teď nevím kdy, ale bylo to zadarmo. Tohle je Rebars, Battle Passu, kapitola 2, season 1. Jako má dva styly, ten druhý vypadá takhle. V podstatě je to trošku jiný skin. A to bylo, že tenhle je dobrý a tenhle je zlej, v tu dobu byly ty strany oddělený vždycky, já vám to ukážu. Triple Threat. Koupil jsem, že je to tryhard skin. A je poměrně jednoduchý a hezký. Trixie. Tohle je halloweenský skin, teď je myslím dokonce i v item shopu. A ten má tolik stylu. Tady můžete dát snad masku, jakoukoliv chcete z tohle. Tady si uděláte, jaký chcete vzor, opět barvu další a opět barvu. Jo, tady můžete vidět. Tohle jsou ty rukavice, ty jsou modrý. Tady to je červený, jak můžete vidět. A tady prostě chápem se. Za mě skin za 1200 v pohodě. Tigers. Tohle je skin, který hrají hodně tryhardeři. Obzvlášť jeden tryharder hraje jeden profi hráč, ale teď nevím, jak se jmenuje. Kdybych věděl, jak se jmenuje, tak vám to řeknu, ale bohužel nevím. Tohle byl, myslím, spolupráce s nějakým oblečením, mám takový pocit. Ale teď nevím s kterým. Vím, že Balenciaga to není. Mám i ten druhý skin. Má dva styly, má ještě takhle bez čepice, ale koupil jsem to, jelikož v bundlu se mi to vyplatilo víc, tak jenom bych koupil jenom tu holku. Starter pack Season 1. Taková gaming holka, no jo. Asi 7 z 10, jakoby, nebylo to nic extra, nebylo, a je to na tryhard poměrně dobrý. Tohle vojáka, teď nevím, jak se jmenuje. Teach Ops. Tohle vojáka jsem si koupil, jelikož prostě se mi líbil dřív. Nevím, jestli to víte, ale za PS Plus byl tenhle voják úplně stejný, akorát v modré variantě. Mně se strašně líbil, tak teď jsem si ho koupil. Kvůli tomu, že se mi líbil. Máme tady další skin. Teď nevím, jak se jmenuje. Sid je to holka. A má je takhle růžový v kapuci, nebo modrá kapuce, a nebo takováhle panda červená, to myslím je, tahle hnědá, a všechny můžete mít takhle bez vlasu. Osobně se mi víc líbí bez vlasu. Tahle třeba tohle je mega hezký skin takhle, když tam nemá tu kapucu. Tenhle skin Swift
jsem si koupil kvůli tomu, že prostě mi připomíná strašně lišku nebo nějakýho panduláka prostě z League of Legends, něco takového mi to připomíná. A proto jsem si ho koupil, mám prostě tenhle styl rád, liščí. Survival Specialist. Ten skin jsem si koupil, jelikož abych měl odlišnej, jak to říct, odlišnej tryhard na tryhard combo. Stejně už ho někdo hrál, jsem pak zjistil. Ale jo, je to dobrý skin za 1200 V-Bucks. Surfička. Tenhle skin má dva styly. Tenhle růžový a pak červený s rohama mám, no. A pak je Haze. Haze je segra od surfičky. Vypadá strašně podobně, ne téměř stejně. Za mě skin za 1202 styly, dobrý. Sparkplug. Sparkplug je tryhard skin. V jednu dobu hrál, myslím, hodně bubák. Ale tuhle verzi. A pak přišla později tahle černá verze, která se mi asi líbí víc. Na 1200 V-Bucks opět. Fotbalistu. Zombie. Bych měl další skin na Halloween. Bych to mohl střídat, tak jsem si ho koupil. Číslem 14, ale můžete si tam navolit jakýkoliv číslo chcete. Můžete mít až 95, můžete mít až číslo, takže jakoby je to dobrý skin za mě. Tenhle skin nevím ani proč jsem si koupil, ale jakož mi přijde, že je hnusnej. Možná, nevím, proč jsem se ho kupoval. Potapička, tu jsem si koupil kvůli tomu, že jí měl mít jednu dobu, hrál a chtěl jsem mít skin, který má i mít, tak jsem koupil si tenhle skin. Tímto zdravím Mita. Opět jsme u skinu, který byl zadarmo. Goofík. Tenhle Goofík byl zadarmo. Skull Ranger. Ženská verze od Skull Troopera. A tady má 300 jedy. Tenhle bílej klasický, pak tenhle svítivý světle zelený, pak tenhle zlatý. Asi se mi nejvíc líbí v té základní variantě, ta zlatá je taková, nevím no. Tohle je můj aktuálně nejoblíbenější skin, Siren. Je strašně tenký, používá ho mnoho lidí kvůli tomu, že je tryhard, jak je tenoučkej. A má ještě druhý style, který tolik lidi nehrajou, takovýhle komiksový kreslený. Ale já mám radši tuhle verzi, jako... Pak tady mám halloweenský skin Rku, to mi poslal kámoš ke svátku. Fakt super skin za mě se líbil, no. Tady Sash Sergeant, jelikož mně se líbil z toho důvodu, já vám to řeknu, no, že je to scout prostě, je to takový scoutský skin a já mám strašně rád scouta, tak jsem si ho koupil z toho důvodu, ať mám scoutský skin. Taky mi zároveň přijde jako ochránce nějakého parku lesního.
tady paní, ta se jmenuje jak? Safari, no tak ze Safari. Prostě borka, podle mě to je prostě borka, která provádí Safari zónou. Remedy versus Toxin. Tohle je Remedy, tahle bílá, to je prostě healerka a Toxin vypadá takhle. Tohle je ta základní verze Toxin, tohle je ta druhá taková maska. Dobrá varianta, zlá varianta, opět, jak to bylo u toho rybáře. Redcap skin. Je to předělaná verze Madcap skinu, akorát oproti Madcapovi tenhle je místo fialovo-modrýho červeno-bílej. Teďka ho můžete získat zadarmo, odkaz vám hodím dolů do popisku, kde ho můžete získat zadarmo. Je za mě na to, že zdarma super skin. Recon Specialist, ten jsem si koupil, že se mi prostě líbil. By the way, s tímhle skinem jsem odehrál jednou se svým teammatem nějaký na turnaji kolem 120 bodů, ale bohužel neumístili jsme se. Potřebovali jsme víc. Recon Expertka. Skin na Tryhard, opět jsem ho kupoval. To je skin, který hrál Brumbál. Ježiš, mě to vypadá. Tady se uvolnil mikrofon, pardon. No, jednoduchý, taky má dva styly. Ještě takhle. Razor. Tenhle skin se mi líbí, že je takový zvláštní a přijde mi jak, já teď nevím, jak se ta hra jmenuje, ale přijde mi, že pochází z té hry, z Valorant, myslím, z Valorantu. Pak mi trochu připomíná jen kočko holku z LOLka, teď nevím, jak se jmenuje. Mystify je ženská verze od Kryptika, myslím, že se tak ten skin jmenuje, určitě ho uvidíte. A za mě dobrý skin za 1200, akorát ten backpack trochu kulhá. Opět další vojenský skin, koupil jsem si ho, protože jsem chtěl mít v páru ty skiny. Tohle je holka od tohohle vojáka. Ale paradox, že tahle holka stojí víc, stojí 1200. Monks, opička. To je zase troll skin a jak už jsem říkal na začátku, já troll skiny sbírám prostě. Teď se tady, jestli to pohorší moji spolužečku, tak si ji omlouvám. Ale připomíná mi to jí strašně. Další a jinou, s kterou se kamarádím jednou. By the way, když vrátíme se k té opičce, má dva styly. Tenhle šedivý a pak tenhle modrý, jak jste mohli vidět. Starter pack. Tenhle už jsem kupoval kvůli V-Bucksům. Jelikož tenhle starter pack jakoby moc se mi nelíbí. Midnight Ops. Tohle je chlapská verze od Night Opsky. Nebo Shadow Opsky, nějak tak se ten skin jmenuje. Za mě dobrý skin. Mesmer. Tohle je skin Deomana, mám takový pocit. Nevím, jestli ještě natáčí, už dlouho jsem ho neviděl. Tímto zdravím Deomana, jestli ještě natáčí na YouTube. A má taky dva styly. Ještě tenhle fialový. A popravdě řečeno, fialový se mi líbí víc. Mecha Pop. Tohle je skin, který je exkluzivní a když jste se ho koupili, tak jste dostali Save the World skin k tomuhle a 1500 V-Bucksů.
který, jako quest pack. A ty V-Bucksy, ty questy jste pak museli plnit v Save the World, kde jste dostávali ty V-Bucksy. Už se tenhle skin nikdy nevrátí. Trochu mi připomíná takovýho Ironmana z Vyše, nebo něco takového, na ten styl prostě. Maven. Prostě žákyně školy, no. Má takový super backpack, jsem ji kupoval kvůli backpacku. Opět se dostáváme ke skinu zadarmo. Tenhle skin byl zadarmo za challenge ve Fall Guys. Když jste splnili challenge ve Fall Guys, tak jste dostali tenhle skin a pak pickaxe a backpack k němu. A to si nejsem teď jistý. Myslím, že i Wrap a Glider, ale to si nejsem jistý. Starter pack 8. sezóny kapitoly 1. Tenhle skin už se moc nehraje, moc se nevidí, ale v tu dobu jsem si ho koupil, protože jsem chtěl nějaký skin a koupil jsem si to pak s V-Bucksama za tak 215 korun, abych měl jak na Battle Pass, tak abych měl na útratu. Na třeba Glider, abych mohl k ní hrát nějaký za 500. Proto jsem si to koupil. Nedělal jsem chybu, do tyto skinu nelituju, je to fakt pěkný skin za mě. Opět si dostáváme ke skinu zadarmo. Tenhle skin byl v dárečku, mám takový pocit. A je to Chrysabella. Je to prostě Isabela, akorát je převedena do vánočního stylu. Journey versus Hazard. Journey je ten skin a Hazard vypadá takhle. Opět zlá varianta tohle a tohle je ta dobrá. Tak, teď jsme u Jelíka. Další troll skin. Koupil jsem si ho, jelikož je sbírám. Už jsme u toho zase, že je sbírám. Má dva styly, tenhle. Fialo, modrý je pak pouze modrý, takovej tyrkysově. Jo. Prostě takový ten korálek. Za mě dobrý. Sasanka spíš. Iris to je starter pack. Podle toho byl udělaný ten FNCF skin, který je tady. Jo. Prostě to je úplně jedna ku jedný, akurát tenhle je jednak zbarvený. Kde je ta diska tady? Opět má dva styly. Tenhle a ten základní s kapucí. Starter pack myslím, že je druhá sezóna kapitoly 2. Jo, takže se to pamatuju správně. Instinct. Tohle je holčí verze k jednomu skinu, který teď nevím, jak se jmenuje. Ale byl ten skin byl za grafickou kartu jednu dobu. Vypadal úplně stejně, jenom byl to chlap a byl širší. Troll skin. Pan Lamák, Heartbreaker. V překladu lámač srdcí. Na Valentína přichází vždycky skin za 1200. Vím, není to asi úplně za 1200 dobrý deal, ale tak když sbíráte ty skiny, jste sbíratel nebo sbíráte ty troll skiny jenom, tak jako i tak 1200 korun za to dáte. Teda V-Bucksů. Starter pack téhle sezóny, mám takový dojem. Je to tak? Jo. Je to týhle sezóny? Já už nevím. Ne, tak to je minulý? Tak já netuším. Já si myslím, že je to týhle sezóny. Jo, to bude týhle sezóny. I když tohle by mělo být jakoby... Jak to tam je? Season 4? Chapter 4, Season 3? To je chyba. To je chyba... Protože...
4. Jo, tak očividně i tohodle je toto. Moment, já jdu ještě na záchod, já mám prům totiž. Já za chvilku přijdu a popíšu ti to, já tam něco dodělám nahoře. A jak to probíhalo? Jo. Já se omlouvám se, že jsme přeskočili k těmto skinům. Musíme najít zpátky to dinosaura. Tak ještě nový starter pack nevydali. Takže platí to pro tuhle sezónu taky. Gummy fish stick. Prostě takový ty rybičky kyselý, jak prodávají Haribo. Tak to je inspirovaný tím. Prostě je to fish stick, který je jako bonbon. Další skin zadarmo. A další goof, to je druhý goof. A tenhle byl taky zadarmo. Goof prostě jako Santa Claus. Tenhle goof, to bylo chyba, že jsem si ho koupil. Stál 1200 a je to tak obrovský hovado, že přes něj nic neuvidíte. Jo. Grizabella. To je víceméně jak Gultrooperka, akorát je to udělaný do stylu Grizabelly a má tyhle dva styly. Opět skin zadarmo. Tenhle skin nevím, jestli se dá koupit, ale vím, že byl zadarmo. Spíš se ne... no možná se dá. Tenhle skin byl zadarmo, má dva styly, má ještě takhle hada na obličej. A byl ve free passu, když byl zlodějský event, tak jste ho mohli dostat za body. Ginger Renegade. Nebo Ginger Rider. Tak Gingerbread Rider. Je to Renegadeka přidělaná do perníčku. Koupil jsem si z toho důvodu, jelikož jsem dřív chtěl strašně moc klasickou Renegade Riderku, kterou už nikdy nevrátí. Jelikož klasická Renegade Riderka byla za levelovací shop a tenhle shop není levelovací už a už ho nevrátí nejspíš nikdy. Ten levelovací shop, tak jsem si koupil tuhle stu. Další skin zadarmo. Tenhle byl za nějakých 12 challenge, mám takový pocit. A myslím, že to bylo podruhé, co byly skiny zadarmo na Vánoce. Hokuska. Jeden z mých oblíbených skinů, když jsem hrál na tryhard. Má dva styly, tenhle černý a pak má základní, a který je takhle modrý. Prostě mění jenom barvu, nic extra. Fish stick. Bohužel nemám, jak můžete vidět, verzi toho World Cupu, ale mám jinak tyhle ty. Což je za mě jako stejně super, že má 300 tenhle skin. Koupil jsem ho kvůli tomu, že mám rád ty troll skiny. A navíc Fish Stick jednu dobu byl tryhard skin. Kdo to neví. Omlouvám se. Tenhle skin jednu dobu se mi líbil, pak tak jsem si ho koupil a teď to není hezký, je to hnus. Tenhle, to je Dynamo, to je všichni víte, prostě to hrál Mongral zásadně dřív. Pak máme tady Dummyho.
Ten má 2 styly a hrál ho Benji jednu dobu. Dream. Už asi to zrychlíme, to není moc dlouhý, takže tohle je Dream. Diamond Diva, tohle byl starter pack, hned si ho ukážem, takhle vypadá. Tenhle jsem si koupil, Daisy, protože prostě tryhard opět. Opět starter pack. Cryptic, tak to je muž od tamtý, jak jsem říkal. Cozy Chops, žraločí skin, ten se mi hrozně líbil, má taky víc stylu. I ten Cryptic má víc stylu, to k tomu se vrátíme ještě, nebojte. Má oranžový style. Fishstick. Tenhle skin vypadá takhle. A má ještě jeden style a to je, že nemá ty brejle. To je tak, to je všechno. Starter pack, dobrý za mě. Elf, který byl v bundlu, ten to koupíte za peníze, má 2 styly, 3 dokonce. Minty Elf a pak tak, tenhle modrý. Cypher, tohle je fakt za mě jako pěkný skin za 12 bucksů. Tenhle skin je opět zadarmo. Byl za levely, za 60 levelů, když jste dali v tom Fortrashi, tak jste to dostali. Tenhle prostě to je Mitův, čau Mite. Má 5 stylů, jak můžete vidět, základní, letní, nebo podzimní, zimní a houbičkovej. Slurp takovej. Jeden z nejstarších skinů, Bright Bomberka. Brawler, to je prostě ten kapitán námořnictva. Tenhle skin byl opět zadarmo, Blizabella. Byl opět zadarmo. Kámo, přestaňte se ke mně připojit. Čus. Kámo, teď se ke mně Sorry. nepřipojit, prosím. Dík. Ke mně se připojou lidi, no, prostě youtubeři, ne. Kde jsme skončili? Jo, tady u Blizabely. Tohle... Jo, tak tohle je, to je Bright prostě, to je zase s oblečením spolupráce Weird, nebo tak nějak se to jmenuje. Weird set, jo. Arctic Assassin, jednu dobu taky strašně tryhard skin. Opět skin zadarmo, Arctic RD Line, tenhle skin byl opět zadarmo. Absolutely Zero. Tady bych rád podotkl, že tohle byl Alkanov skin, s kterým úplně začínal, když hrál. Tak to byl jeho první koupený skin. Zdravím Alkana, když se na to koukne. Starter pack. Takový démonek. Pěkný, za mě dobrý, má 2 styly. Prostě oranžový. Rytíře z bundlu za 2800 nebo 500. Je rytíř, co má to, pak tam je, uvidíte. Tenhle mohl mít až 5 stylů, bohužel 2 jsem nestihl. Zik, to je 7. sezóny z Battle Passu. Jeho, tohle je ženská verze od takového toho na hlavně, vlastně úplně od toho Černocha. Akorát tohle je ženská verze a tohle se dá koupit v item shopu. Tohle je z 10. sezóny, z Battle Passu, Yonder 3, no Yonder. Opět Xander, tenhle skin byl zadarmo. S celým setem. Už jsme u fialových. Tenhle skin, to je X-Lord, ten je z 10. sezóny. Na začátku myslím, že byl nebo na nějakém 20. týru. Wild, tohle je starter pack 9. sezóny. Taková trochu za mě pěkný skin. Tohle je Vix.
Segra od Lynx. Za 1200-1500 korun se dá pořídit. Má 4 styly, právě úplně stejně, jenom má jiný barvy. Jo. To jsem nechtěl. Vega. Vega je skin, který se mi nelíbí. Na to, že to byl z 9. sezóny a byl nevím na kolikátým týru, byl někde ke konci, tak se mi nelíbí. Je to hrozný skin za mě. Nebo jakoby je hezký, ale na to, že byl v Battle Passu na tak vysokým týru, tak to stojí za prd. Se na mě nezlobte. Píly! To je ten s kloboukem, to určitě znáte. Banány nemám úplně všechny, chybí mi jeden. A to je ten rozmixovaný, mám takový pocit, že mi chybí minimálně. Tohle je Cuky, mám takový pocit, se jmenuje ten skin. Je to Cuky, ne? Cuky 2. No tak tohle byl z Battle Passu za první tier. Tohle je od bundlu z banánovi. Jo, prostě Zoe. Tohle byl Fortnite Crew skin. Za mě docela v pohodě. Tohle bylo v minulém Battle Passu. Mám víc stylu, jak můžete vidět. Mám úplně všechno na něm. Fishstick. Tenhle fishstick, na něj mám snad úplně všechny barvičky. Já mám úplně všechno na něj. A za mě dobrý skin na to, že byl v Battle Passu na 20. týru. Pak tady máme banána z bundlu, ale ten nepatří k tomu fishstickovi. Pak tady keříka a ještě jeden u toho je, ale ten nevím teď, jak to, že není u toho. Klasický tomáto. Když byl kapitola 1, dřív ho hrál strašně Artix. TNT Tina má 2 styly. Tenhle a černý. Vypadá to úplně stejně, jenom je černý. Máme tady pak sprayerku, lehce přidělanou. Tato je z 10. sezóny, 20. tier. Super skin za mě. Tady máme Thunder. Thunder za mě průměrný skin. Je to dobrý skin, ale nelíbí se mi tolik. Tohle je Fortnite Crew. A za mě tohle je jeden ze skinů, který je fakt hnusný. Jako občas si ho zahraju z toho důvodu, že ho mám, ale jinak to je propadák za mě. Co to jako je? Backpack už je lepší teda k němu. Heraldka Secret skin za 8... Ne, vole, já teď nevím. Prostě jak za tu Chrome sezónu, jak byla. Tarana, to byla 20. tier kapitoly 2 season 6. Dobrý skin poměrně. Tohle je takový bořek stavitel. Má 2 styly, jak můžete vidět. Tenhle základní a tenhle s brýlema. Fortnite Crew za mě úplně nejlepší, jeden z nejlepších Fortnite Crew. Tahle holka. Strašně super. Tohle je do setu k tomu rajčeti rytířovýmu. Tak tady je burger ještě, můžete vidět. Sunny. Taky super skin ze 7. sezóny, kapitoly 2. Taky tady mi chybí ten barevný styl. Tady to je k tomu letnímu banánovi a k té Zoe letní. Jo, červená varianta, buď to bez kapuce nebo s kapucí. Summer Drift. Drifta jsem chtěl, ale neměl jsem v tu dobu Battle Pass, tak jsem si ho koupil jako Summer aspoň. Stray. Další Fox klanu. Super skin za mě tohle. Stratus. Dobrý skin. Tenhle skin je fakt dobrý. Na to, jak je jednoduchý. Ale na to, na jakém týru byl, tak to si úplně nevím. Nepřijde mi to vhodný jinak. Na 70. týru, že by tenhle byl dobrý. 20. týr, tenhle ninja. Určitě. Jo, já mám na něj i tu barevnou variantu. S helmou. Prostě super skin za mě taky tenhle, když ho moc nehraju. Já ty Battle Pass skiny moc nehraju obecně.
Tady máme tu Sparkle Supreme, to je ta disco holka. Akorát nemám tu starou, mám tu jenom z 10. sezóny. Fortnite Crew. Skin zadarmo, tenhle na Vánoce. Snowmando, ten je dobrý za mě, takový vtipnej. Slounová. Tato byla za Crew. Tenhle Slushy Soldier přichází do toho. Na Vánoce do item shopu. Tohle je bundle. S V-Bucksama za 1500 bucksů k němu získáte. Battle Pass, jeden z nejlepších Battle Passů. Má 2 styly, tenhle a ten červený, jak tady vidíte na obrázku. Jo, to vidíte. Skull Trooper úplně stejně jako Gulltrooperka. Bílá, černá. Jo, akorát ten nemá styl navíc, že má tady to bílý, jinak to vypadá úplně stejně. Akorát je to chlap. Tenhle skin Oro, Minty Oro, je v bundlu ještě s aurou a ještě s jedním skinem, teď si nespomenu na jméno. Tohle, no, docela dobrý skin, ale na vysokém týru, takže ten vysoký týr to kazí, jo, z Battle Pass. Kapitola 2, Season 3. Jeden z nejlepších Fortnite crew, tak ještě bych se vrátil, tak tohle je další jeden z nejlepších Fortnite crew. Má 2 styly, takovýhle ještě. A jsou to vlastně jakoby 2 skiny rozdílný. Tenhle má 2 styly, tenhle a pak takovýhle divnej modrej. Zadníma očima. Shanta, tu nemám celou, jelikož ten skin se mi v tu dobu nelíbil. Takhle ze základní verzi se mi líbí, jo. Tady mi chybí ta maska a dozbrnění. Shadow Ops, to je holka od toho Tracker Ops, nebo tak nějak se jmenoval, od toho chlapa. Taky tryhard skin, jak prase. Shadow Midas, kterýho lidi strašně chtěli do shopu a chtěli ho snad 2 roky do shopu a tlačili na Epicy, než Epic ho přidal, jo. A je radioaktivní, můžete si radioaktivní style vypnout nebo mít ho zaplay, to jsou celý 2 styly. Tenhle skin, nic moc. Byl z Battle Passu, tak ho mám. 20. tier potapěč Scuba Joesy, OK. Na to, že je to 20. tier. Má 4 nebo 5 stylů, no tady vidíte. Se mění jenom barvy. Tohle je Fortnite crew, jo? Na to mi točil video. Říkal, že to je jeden z nejhorších Fortnite crew. To je fakt, nevím, no, to, že to bylo z Fortnite crew, tak je to hrůz. Sarah Connorová, tady máte bez čepice, tady máte s čepicí, jako takový vojenský styl trochu. Tenhle Sabina skin, ten se mi docela líbí, ten má totiž styly, já na ní mám úplně všechno, takhle vypadá v základu. To bychom museli vypnout. Mají červený. Za mě dobrý skin, no jsem ji nehrál, ale bych si ji zahrál. Tady máme Rika. Určitě znáte všichni. Tady je základový. Mně chybělo pár levelů, abych dostal i toho barevného. Prostě nemám ho, jo, mám jenom tohle. Kytaristka. OK, 20. tier. Tenhle skin jsem nepochopil, úplně je takový divnej, ale OK, dá se. Tady tenhle skin byl hrozně hejtěnej v kapitole 2 Season 5, že je hnusnej na 20, že to bylo na 20. týru a že je hnusnej strašně, takový nedodělaný. Mně se líbí třeba, jo,
Mám na ně 4 styly, malé jste mi to 6 stylů. To se dostáváme k jednomu starter packu, který jsem dřív hrál strašně moc, a to je tenhle Red Striker. To je strašně dobrý starter pack. Hrál jsem ho s Poseidonovým pickaxem a s gliderem, teď nevím s jakým, s takovým zlatým deštníkem. Fortnite Crew, zabijáč, monster. Zabiják monster. OK, líbí se mi, ale není to nic extra. By the way, taky má styl bez masky a s maskou, jo. Raskalka, tu zná si každý, tryhard skin, Martini hrál, mám takový jeden, má ještě takovouhle žlutou variantu. Ano, je to super skin, na 1500 bucks. Secret skin, Mňaus, neřekaný Mňaus kles letní, super skin. Tady to, tenhle skin byl nedávno a tenhle skin dohromady byl nedávno spolu ve Fortnite. To byl jediný Fortnite, kde byly 2 skiny. Peace Paper, nebo Paper Peace, za mě dobrý skin, já ji strašně rád hraju. Tohle je do setu k tomu rytířu burger a rytíř tomato. Kolik zbývá fialek, ještě ty pičo. Pak rozsekáme ještě pickaxe, to dáme, tohle bude první díl, pak bude druhý díl, tam budou pickaxe, třetí díl backpacky a tak dále. Další Fortnite Crew, za mě dobrý. Tohle přišlo na čarodejnice, mám takový pocit, tak za mě dobrý. Klasický banán prostě. Ten je fakt super. Za tier 40 byl v Battle Passu, mám takový pocit, nebo nějak tak. Clownka. Tam má 3 styly, tenhle šedivej, pak takhle, tenhle divnej s maskou a pak tenhle základní. Už jsem ho navedl, ty vole. Pak tady máme Omega Knighta. Ten má, to byl levelovací pack, jak je teď Treyarch něco, tak tohle byl levelovací pack. Ocean, slabý skin, kapitola 3, season, kapitola 2, season 3, Battle Pass. Slabý skin strašně. Nevyužitá příležitost, má jí trochu upgradit. Má víc style, teda se musím přiznat, má ještě s helmou. A má takhle, jo, prostě slabota za mě. Nolan Change. Jo, ten má prostě takový, to je agent, to je z téhle sezóny, tak to vám snad nemusím představovat. Noir. To je detektiv a ten hledá toho druhého detektiva, který, protože tady je jeho obrázek toho druhého skinu. Tenhle skin jsem si koupil, jakož se mi líbil, jak se na něj mění barvy. Má taky 2 styly. No. Nic moc, uznávám. Naruto. Naruto mám strašně rád, i když jsem ho neviděl. Je to můj oblíbený a ne, jakoby ta postava je fakt super. Viděl jsem jeden díl Naruto snad. Mystika, to nevím, co si o tom mám myslet, jo, jakoby, jestli to je chlap nebo žena. Skin je to pěkný. Ne, není asi pro každýho hezký, ale mně se líbí třeba. Mina. Tohle je holka odrivná, než se proměnila, tak je takhle to. Docela v pohodě skin. Lyžařka. Obecně všechny lyžařsky jsou tryhard skin jak svině. A to já, jelikož jsem přemýšlel, jaká je k nám nejbližší, tak jsem si vybral Německo. Škoda, že nemají Českou, no. Tohle je Minty Bomber. Ta patří k té auře Minty a k tomu Minty Oru. Za mě
backpack dobrý. Mission. Mám kapucu takhle, anebo je bez kapuci. Tu jsem kupoval kvůli backpacku, tam má super backpack. A je to spolupráce s Walking Dead, kdo by nevěděl, ale asi všichni to víte. Perníček. A ten má styly neusměvavý, usměvavý, spálený, neusměvavý a usměvavý, ne, spálený. Pan měl sklos, nasolená kočka, prostě co chcete. Tohle bylo v Battle Passu. Tady Segra od Mělsklose, Mělskuls. Vypadá, když by vyhledal 10 jointů. Tady to je Micha Striker, to je prostě ten medvěd, který ho řídila Paradigm. Teď nevím, jaký sezóně už to bylo, protože já už Fortnite hraju strašně moc dlouho. Maeve. O tomhle skinu radši pomlčím. Je to hezký skin, ale není přes něj vidět. A je to nějak, by the way, je to nějaké domorodkyně, kdybyste se ptali. Masai, nebo já nevím, jak se to čte. Co mě v pohodě skin. Tak na hraní. Tady Mariposa, to je vlastně jakoby Dynamo, akorát nemá tu masku. Taky dobrý skin za mě. Marigold. Segra od Midasa mám taky pocit. A ona má tenhle style oproti Midasovi. Má tenhle. Základní. Pak má tenhle radioaktivní, kdy se mění na zlato. A pak má tenhle scén. Dobrý podle mě. Velký 1000 bucksů. Tenhle skin. Mancake Chapter 2 Season 5, 20. ne, pozdější tier byl. Dobrý skin. Jelikož pro mě je to super skin, že je troll. Já vám představovat, nebudu tady z tohohle Battle Passu, z téhle sezóny. Luminos, to je chlap od té Dream, když si to vyhledáte. Za mě takovej fiery skin trochu, takovej záhadnej, no. Takový muž od víl, nebo já nevím, jak to popsal. Lucky Rider. Jeden z mých oblíbených skinů. Dřív jsem ho taky strašně hrával. Je to prostě motorkář, který přichází na svatýho Patrika. Mám takový dojem. Tady troll skin. Fakt super troll skin, má víc stylu, ten má tolik stylu. Nebo to jsou jenom barvy, takže to... Další skin zadarmo, kamarádi, to je ten stromeček. To je opět to je skin za první Vánoce, kdy se rozdávaly skiny. Tohle je druhý skin, vlastně jakoby k tomu mu to vyšlo. Loveless, tohle myslím byl Krůpek, mám takový pocit. A spekulovalo se, jestli to není Lady Gaga. Podle toho, co... Lorenzo... Za mě dobrý skin, ale nejlepší je v této základní podobě, pak ty další podoby jsou divný, už mě se nelíbí. Tohle ani nevím, proč jsem si kupoval, ale mám, myslím, zabudovaný emot, že si to... Když máš reaktiv, tak za každý kill se ti... Nejdřív máš lamu a když to máš reaktivní a zabiješ někoho, tak se ti to změní na tohle lva. Za mě to je dobrý skin, jakoby. Za 1500 se vyplatil. Tohle to, opět troll skin, to už víte proč. Tohle je Battle Pass. Taky Battle Pass. Tohle je item shop. Má víc stylů, má 2 styly, pak ještě takovýhle světlej. Kdyby se někdo ptal. Tohle jsem si koupil kvůli backblingu. Battle Pass, Core asi znáte všichni, ne? Má víc stylu. Condor, taky Battle Pass. Kid,
Tohle je super troll skin za mě. Opět Battle Pass. Battle Pass, tohle jsem si nedávno koupil, jelikož to stálo pro mě 200 bucks, bylo to v nějakém bundlu, už ani nevím ve kterým. Kakashi! Další věc z Naruto. Battle Pass, Crew, Item Shop, dýně prostě, vole, co chcete, dýně. To je super. Battle Pass, tady můžete vidět který sezóny. Itachi. Ať mám nějaký protivníka Naruto. Season X, tohle je skin, který je vlastně Zero Point, jak můžete vidět. Zero Point v kabátu. Indiana Jones, asi všichni znáte, taky má 2 styly. Tenhle skin, to je hrozný skin za mě. Taky Battle Pass. Hitman, to je prostě panák na střílení, ale jen líbí se mi, jak je jednoduchý. Battle Pass, za mě super skin, tenhle králíček, nebo tahle holka. Opět Battle Pass, hej, Halsey, taky super skin. Haven, tam mi připomíná trochu auru. Harlow. To je jeden z mých oblíbených skinů z Battle Passu. Rád si zahraju. Gunnar. Moc velký skin. A vůbec ho nehraju. Pan Jumbo. Má víc stylu. A barvičky opět. Taky jsem ho dlouho nehrál, ale měl bych si ho zahrát. Gugimon. Tohle myslím byla nějaká spolupráce s něčím, ani nevěděl jsem o tom, než se to začalo řešit, ale nevím už s čím. Na to, jak ty tanky, dal by se hrát jako to, tryhard, ale neměl by mít takhle velký uši. Chris. Troll skin, kámo. Tohle je za mě topka jako troll skin. Perníček, úplně stejný, akorát tohle je holka. Tohle je Crew. To se mi líbí, takový jelen, nebo já nevím, prostě. To připomíná trochu Kentaura, akorát. No. Takový jelení rytíř. Tady má i jelenák, můžete vidět. Gutlru Perka, jeden z nejoblíbenějších halloweenských skinů. Má 2 styly, má ještě zombie, takovýhle, a pak má tenhle základní. Tady ta Minty Aura do toho peku. Super skin, zase aura, prostě super obecně. Tady to je, že si můžete měnit barvu, tady vlasy a takový věci. Pardon, zvedí nám zvonek. Tady to je flow. Líbil se mi, protože to jsou prostě let pásky, nebo já, no, víceméně jo. Tickfish, fish tick teda. Super skin troll, nemusím představovat je z téhle sezóny. Kámo, Fabio Sparkles, tohle je troll skin, taky pro mě úplná euforie. Jelikož ty troll skiny mám prostě rád. Eevee. Nedávno jsem jí hrál, ale to jsem nestreamoval. Super skin je Eevee. Eternal Warrior, to je prostě jak Dark Warrior, akorát tenhle je zelený a je to ze sezóny X. Tahle Erisa, to se mi moc nelíbí. Tady si můžete kouknout, odkud je. Eren Jaeger. Myšlenka dobrá, ale jako ten skin, ne. Ember, super skin. Akorát jediná nevýhoda, jaký svítí ty ruce, tak je vidět trošku. Dusty. Průměr. Teď jsme u toho Double Agent packu. Tam patří tenhle ten. Wildcard, pak tam patří tahle haška. Jak můžete vidět, každý má 2 styly. Tenhle má černý a bílej, to samý tahle. Mopsa má, kámo, Mops mi nesměl chybět, prostě to musíte pochopit, troll skin zase.
tohle nehraju moc. Jednou v kreativu, nedávno v kreativu jsem to vlastně hrál. Tohle jsem si koupil nedávno. Líbil se mi ten skin, tak co by ne. Ale já ho nechci claimovat. Tohle bylo Cube Assassin, to byl... Tohle je za Kroom. To byl boss v jedné sezóně, v 8. sezóně. Pak tady máme tenhle Infiltrate Corruption Pack, který se mi mega líbí. Tady můžete mít styl podle toho, jak ho chcete bílej, nebo jak moc ho chcete takovej. Jo, koukejte, prostě super. Pak tady má tady ten Shogun, pak tady je Inside, to je odstřelovač, a pak tady máme pavoučí královnu. Jo. Cobalt byl jeden z mých prvních skinů vůbec. Ten byl ještě dřív než tam ta holčina. To byl snad můj první skin úplně. Tohle z toho. Klak. Trollskin nehraju, ale do sbírky se ho vezmu. Tohle mám, jelikož tohle je vlastně Raven, akorát takový chat, to je Krampus, no. Ale já jsem ho kupoval, že je to levnější verze Ravena. Charlotte, super skin, má víc stylu, tady můžete vidět. Nebudem to proklikávat, to video už je teď dost dlouhý. Chaos Agent patří do tohohle bundlu, takhle, tenhle a tenhle, to jsou skiny v tom bundlu. Tohle jsem si koupil kdysi. A je to super skin za mě, ale já jak mám hodně tak skin, tak ty skiny tolik nehraju. Camille, myška, ta má style, že to je takhle holčina nebo myška. Vám ukážu. Troll skin, takže kupuju. Tenhle skin, tady mi chybí ta druhá varianta, bohužel, tu jsem nestihl. Bites. Fakt skin, který nemám rád. Tady můžete vidět, že tenhle skin má dvě varianty, základní. Přichází na Velikonoce, pak tuhle hororovější. Bezďák Jonesy. 20. tier, úplně super skin, kámo, za mě. Brutus? Ne. Není to moc dobrý skin, když mám víc to. Tady se dostáváme od chlapovi, od Brave Bomberky, Brute Gunner. Takový docela dobrý skin. Nedávno jsem ho hrál. Big Mouth. Má tuhle červenou verzi, která dřív byla chyba, že byla Marvel, a tady tahle, to je prostě ta základní. Další to skin, prostě burger. Koupil jsem hnedka, jak jsem měl výbaky. Tohle je teďka ta Kroom, myslím, nebo ta minulá. Za mě super skin, super backpack má hlavně. Ten si ukáže. Antonia, dobrý skin z tohohle Battle Passu, nemusím představovat určitě, je to z Battle Passu z této sezóny. Agent Peely, nemám ani trošku toho zlatýho. Nevím, snad Alkan má skoro celýho zlatýho a Pius má skoro celýho zlatýho. Pak tady máme agenta Jonesyho, na to jste dělal tyhle styly, prostě takový lovec, boxer, tohle nevím, jak bych popsal, a prostě roztrhaný od zombíku tady. Jo. Tohle byl Fortnite krupek, už si to nepamatuju, tak skinů mám taky strašně moc. Baďavě má dva styly, prostě takováhle lepka zlatá. Za mě to je docela v pohodě, jo. Pak máme tady tu jsem dneska hrál zrovna,
Super skin. Fakt super skin za mě. Abstract, ten má 3 styly. Mám tenhle, pak tenhle červený, takhle, neposprejovaný. A pak úplně stejně jako má, je tady po ruce, posprejovaný, je po nohách. Scratch, ne, 8-ball versus Scratch. Opět vidíte, tady máte 8-ball a tohle je Scratch. Opět zlá a dobrá varianta. A když jste dali vysoký level, tak jste měli celýho takhle. A já ho mám jenom takhle, bohužel. Víc jsem nestihl. Wukong. Neboli Alkan. Čau, Alkanem. Opět. Zdravím, tohle je Alkanův nejoblíbenější skin. Prostě Wukong, no. Má dobrý backpack, teda. Wildcard. Tomu se mění jen... To je prostě karty. A pak je tady tenhle. Nový styl, který se mi nelíbí třeba. Pardon. Tenhle skin jste dostali dřív, když jste si koupili starý Save the World. Tak jste ho dostali. Stay tier 10. sezóna. Tohle je super skin, jelikož tohle je virtuální postava. A tohle je ten základ. Dobrý skin za mě, jakoby muž a holka v jednom. Triceratops. Ten jsem si koupil z jednoho prostého důvodu, když mi byly tak 3 roky, miloval jsem dinosaury, abych si zavzpomínal, tak jsem si ho prostě koupil. Stejně jako T-Rex. Tohle to je zajímavý skin. Ale super, líbí se mi. Máme tady člena ze 7, jednoho z prvních, a to je Scientist. To byl Secret, myslím, 10. sezóna. Origin. Druhý. Pak tady máme Imagine, to je 3. A pak tady máme Foundationa a ještě mám Paradigm někde. A to jsou všechny. A který mám? Zbývá mi... Segra od týdle a pak ještě jeden. Tady je Secret Skin, Královna kostek, 3 varianty má. Foundation jsme si ukázali? Neukázali. No tak takhle vypadá Foundation. The Ageless. Má takovýhle skin. A nebo má takovýhle skin. Jo. Super skin. Tohle je hrozný skin. Na to, že byl na Steam Tier, tak tohle je shit jak prase. Snap. Snap je ten typ skinu, že si s tím můžete dělat co chcete a upravovat ho jak chcete. Jo. Sentinel. Ale jo, docela v pohodě skin, no. Protože byl na týru 1 s touhle babou. Rox, to má víc stylu. By the way, tenhle má víc stylu taky, ale já jsem ho nestihl opět. Jo. Jako, to je vlastně pilotka lodě. Tohle je druhý exkluzivní skin, když jste si koupili Save the World. Starý. Roast Rider, myslím, že se jmenuje nebo tak nějak. Roast Team Leader. Ronin. Super skin, prostě taky. Jednoduchý. Takhle vypadá. V základu. T-Rex. To jsem si taky kvůli tomu, že mám rád dinosaury. Měl jsem teda dřív rád. Ne teď. Teď je mám taky rád, ale už ne tolik. Tenhle skin má u mě velký plus. Vypadá jak Zemo z Kapitána Amerika občanská válka. Red Knight,
tohle měl být female od Black Knighta. Chápem se, ne? Raz je za mě prostě, no, nevím. V pohodě skin, ale nehraju ho. Raptor! Super skin, kámo. Má taky super baťušek, který si určitě ukáže v příštím lokru. Predator, ten už se nedá získat. Ten byl za Battle Pass Season 5, 6, něco takový. No, tak Chapter 2 Season 5. Má i emote. Který vlastně musím dát tu masku. Jsme u Paradigm, já vám to ukážu, že jsme u Paradigm. Tam má snad 15 stylů. No, ne víc. Mám 15 stylů. Optimus Prime, klasika. Druhý styl je, že vypadá stejný, jenom poškrábaný. Omen. Tenhle skin jsem u někoho kdysi viděl, když jsem začínal. A řekla jsem si, ten skin si musím koupit. A jo, je to v pohodě skin docela. Jenom vždycky zapomenu, že ho mám, takže se moc nedostane do hry. Tohle mi připadá jak nějaká postava z nějaké spolupráce, přitom to není. Mostemeyer, Troll skin, koupil jsem si to, má prostě mění barvy, jo. Tak, Mizuki. Mizuki má víc stylů, má tenhle základní a pak má, jak můžete vidět, dalších 8, 10, 12 stylů. Super skin, nebudem to proklikávat. Midas. Ten má 2 styly, tenhle a pak má tenhle krásně zlatý. Minis. Mania. Ten má takhle prostě víc brnění na sobě, mu jenom připívá, pak mu to může takhle hořet. Což je za mě jakoby... Je to stejně velký hovado, takže ho nehraju z toho důvodu. Tohle byl snad 3. Fortnite crew, mám takový pocit, za mě to je docela bullshit. Malik. Dobrý skin. Mě připomíná... Mě připomíná strašně jednoho zpěváka, nevím jak se teď jmenuje. Chimera, to si upravujete zase podle sebe, to jste sbírali artefakty a podle toho jste si to upravovali. Já ho nehraju vůbec. Keidatord. Nebudu představovat z téhle sezóny. Tohle je skin, který má 2 styly, ale zároveň má jeden skrytej. Zase emote, že se rozepne a je tam holčičí ufon. Tohle je dobrý skin, takový wildcard se zapálenou hlavou. Tohle je prostě ten, ježiš, jak se jmenuje, hybrid. Jo, není barvy a takhle. Jo, je to z něho takový ještěr drak. Tady Haim. Má víc stylů, má 5 stylů, má tenhle základní zlatomodrý, pak má ten černý, pak má takhle s maskou, no, s helmou, a bez helmy a bez masky. Gear Specialist Maya. To jste si udělali skin podle sebe, já jsem si udělal do skautského stylu prostě, a zároveň do vojenského. Galaxy Scout. Můj oblíbený skin z toho důvodu, že to je jediný Galaxy, kromě týdlenství, který mám. Galaxia první Fortnite crew. A tam má ještě tenhle style od Heli, podle mýho z Thor Ragnarok.
Fusion State Tier, tady vidíte, Chapter 2 Season 1. Dobrý skin. Frostbite je vlastně Raptor v bílé verzi. A k tomu dostáváte 2000 V-Bucksů nebo 1500. Fate. Mám ten skin rád, tenhle tryhard jak prase taky. A už se dostáváme pomalu ke speciálním skinům, koukám. Můžete vidět. Tady tohle je Fate, tohle je Fade, tamto je Fate, tohle je Fade. Tohle je z Battle Passu a má až takovouhle verzi. Za mě dobrý skin. Eternal Black. Je to holčičí verze od Black Knighta. Pak tady Era. To je skin, který pracuje s časem. Minulý Battle Pass. Jak můžete vidět, mám super hrdinku. Takhle jsem si udělal. Pak mám Drift Walker, to je zlej drift do upíra, prostě takhle, nebo do nějaký krysy. Dark Watcher, Kosmonaut, má simulovat za 2000 V-Bucks, dobrý. Cuddle Team Leader. Super skin. Battle Pass, dobrý skin za mě. By the way, tenhle má i list cheatů. Podobu takhle. Má černou nebo bílou. Oboje jsou super. Pirát. Ten má prostě jde do lepky a pak tady se mění barvy. A tady můžeš udělat prostě jaký obleček chceš na něm. Prostě je to o barvách. Tady máme Star Wars sérii Sith Trooper Red. Obi-Wan Kenobi. Spolupráce, když přišel Obi-Wan seriál na Disney+. Kylo Ren, to byl první skin, který snad přišel do Star Wars spolupráce, jeden z prvních. Darth Vader Battle Pass, OK. Tohle byl zadarmo skin, musím povedať, zadarmo skin. Tohle je z téhle sezóny Ahsoka Tano. Super skin. Mandalorian. Nemám asi na něj všechno to brnění. Tak mám. Na něj bezkar brnění celý. Sloop Series. Ripley vs. Sludge. Tady jsem bohužel stihl jenom toho Sludge. Nestihl jsem fialovýho. Slurp Time. Dobrý skin, hezký, fakt pěkný. Nelíbí se mi, chybí mi ta mužská verze jenom. Tohle byl celý bundle, tahle je Slurp Fiška, pak tenhle Slurp Jonesy a tahle je Slurp Bandolete. Dlouho jsem neviděl klasickou. Ani tenhle pack jsem dlouho neviděl v tom shopu. Shadow Arc. Super skin za mě. Tenhle skin, dámy a pánové, teď se prodává v item shopu, ale i byl zadarmo. Opět byl zadarmo. Jednu dobu. Za mě super. V celém bundlu měl i pickaxe, i glider, i wrap. Mám takový pocit. Tohle je holka Wolverine. Jo, prostě holka Wolverine. Wolverine Zero. Wolverine z komiksu. Venom. Asi víte, to znáte všichni. Tony Stark. Má emot, aby se přeměnil na Ironmana. Thor. To je Thor z Love of Thunder verze. Pak je tady komiksová verze Thora. Pardon, že mám zlatý variantě, základní vypadá takhle. Thanos. Chybějí mi snad 5 nebo 6 postavíček z Fortniteu Marvel. Nemám všechno. Taskmaster. Storm, to je z X-Menu. Star-Lord ze Strážci galaxie. Spider-Man Zero. Klasický Spidey. Gwen. A tady mi chybí Spider-Man No Way Home, bohužel. Silver Surfer.
Shang-Chi, WandaVision, Scarlet Witch, Roach, Ravenpool, to je Raven, který dělaný do Deadpool style, tady to můžete vidět. Psylocke, myslím, že se tenhle skin jmenuje, jo, Psylocke. Prowler, tenhle byl secret skin zrovna. Nick Fury, Mystic, Moon Knight, Mighty Thor, to je Jane Foster, tady to vidíte, a je to jakoby ženská verze od Thora. Mary Jane Watson, Loki. Nevím, jak máte v oblibě Lokiho, ale teď už myslím, že je na Disney Plus nový Loki seriál Chapter 2. Kate Bishop, to asi neznáte, to je holka, která je v seriálu Hawkeye. Jennifer Walters, to je Hulk, She-Hulk jako. Víte, co je tohle? To je Hulkbusters, to je ten z toho, jak Iron Man měl toho obrovského Ironmana na sobě. Age of Ultron, myslím, že to bylo. Mám klasického Hulka. Tady můžete vidět. Groot. Super. Groot. Green Goblin. Komiksovej. Ghost Rider. Gamora. Gambit. To je typek, který je z X-Menu a má super schopnost, že hází takový má tyč a pak ještě má super schopnost, že když má karty, tak je začaruje kouzlem takovým a hází je a oni dává a vybuchujou. Tady je Domino, komiksový. Můj oblíbenec z Marvelu, pan Doctor Strange, Doctor Doom. Tohle je druhá verze. Tohle je Dark Phoenix, to je taky Jane se jmenuje, myslím. Daredevil. Tady máme Quadruple, to je od Deadpoola opět. Tady máme Clint Barton, neboli Hawkeye. Carnage, ten byl z Battle Passu za tier 100. Captain Marvel, ta byla z bundlu. Captain America, Sam Wilson, takže to je ten Falcon. Pak tady klasický Captain America. Cable. Brightstar, to má být jako kapitánka Amerika. Blade. Black Widow, Natasha Romanonová. Black Panther. Ant-Man. Deadpool. Nemám víc stylu, ten mám i takhle. Tohle. Jsme u Fire. Tenhle skin byl zdarma, kamarádi moji. Opět celým setem. Tohle Dark. No tohle prostě jsou ty ohnivý skiny, že jo. Tady je Charlie Kim, nemám tu druhou, mám jenom tuhle. Moje největší chlouba Travis Scott. Jeden z nejvzácnějších skinů, který mám vůbec. Pan Mr. Beast, youtuber. Marshmallow. Lachlan.
Kaby Lame, to určitě všichni znáte. To je z téhle sezóny. Bugha. Opět vzácný skin, ten už se taky nikdy nevrátí, tenhle kosmonaut. To bylo do bandu Travisovi Scottovi. Ariana Grande se taky nevrací, ale není tak vzácná jak Travis Scott. Bruno Mars, ten nevím, jestli se vrací. Přecházíme do Gaming Series série. Leon Kennedy. Moje oblíbená postava z Resident Evilu. Lara Croft, to všichni znáte, no Prider. Jill Valentine, to je opět z Resident Evil postava. Witcher. Prostě z Witchera, Geralt of Riviera. Doomslayer, to je prostě ten voják z Dooma. Claire Redfield, taky jedna z mých oblíbených postav z Resident Evilu. Už jsme u konce téměř. Příšera z Polar Peaku. Další skin, který byl zdarma, dámy a pánové. Na tohle jsem úplně zapomněl, že tenhle skin je zdarma. Byl. Tady můžete vidět Frozen Knock Ops. Další troll skin. Super. Raven, jinýho Ravena nemám. Flash. Jo, už jsme u konce. Batman šílený. Joker dělaný do Batmana, tam to byl. Tohle je Raven. Má ještě tenhle skin. To je holka z DC. Harley Quinn mám obě dvě. Jak tu OG, tak tuhle tu. Tohle byl Fortnite Crew, mám takové pocit taky. Clark Kent, Secret Skin, tady můžete vidět, kdy byl. Tenhle skin byl za komiks, za všech 6 komiksů byl. Tohle byl taky Secret Skin Aquaman. A přesouváme se k Dark Series. Dark Jonesy. Dark Wildcard. Dark Red Knight. Dark Power Horde. A Dark Bomber. A poslední skin úplně Fallen Love Ranger. Tímto se s váma proto loučím. Doufám, že se vám líbilo. A uvidíme se u příštího dílu u Backblingu. Čau.